Takže ideme tu, takto. Chlapci, pekný sunset, tu je tento strašák. Strašák. Dnešná expedícia. Expedícia Urbex. Je to nebezpečné. Dneska budeme Urbexit. Budeme. Je to pekný deň. Tomu vier. Ideme pomaličky a dovidenia. Takže takto. Ideme. Je to parádne, tady bicykel. Tomu vier. Treba. Ideme pomáličky. Treba bicyklovať. Vidíme, dobre to bude. No, už prichádzame sem. Tady je ten strašák. Kúňa, podrž to, volá mi niekto. Ja idu žabkovým tempem. No, počúvam ťa, môžeš nám ísť otvoriť. Ľudé, ujížďa mi kolo. Valentino Rossi. Zeber si to. No, tak švíhem boskom. A zeber rekrát prosím ťa, lebo nemáme. Už to trvá, jak vlastne ustráhání. Jo, díky, buď prišli, díky, ahoj, čau. Hej, pajdavý. Jak sa nevyprávia na našem kanáli. To sa vypípa, na hero bez pípania. Akcia. Takže dneska ideme preskúmovať opustené budovy. Nevieme teda, či sú opustené, ale ideme sa tam aj zakúknúť. Úplne nevieme, či tie budovy sú opustené, ale zatím vypadá, že v nich nikto nebýva, takže poďte s náma. Ideme. Dobre, takže tady máme v podstate entry point. Nebezpečný vstup. Tomu vier, kameraman, proste komentátor. Kameraman nikedy neumíra. Je to tak. Kameraman vypadá. Dobre, takže už sme na místě. Tady jsme se sem museli jakože docela brodit tím lesem. Cez taký pál. Ale už jsme na místě a jako tam byl náš entry point. Takže pohoda. Vyrážáme a postupně se můžeme pohnout. Poprosím vás, kameramani a takýto štábový ľudia. Tak. Jo. Štábový ľudia. Ideme ešte ďalší. Držíme sa už aj tu. Ja neviem, či už tu najbí. To fakt. Čo? Dobre, To je prvá budova a môžeme sa tam podívať. Skoro svetlo. světlo je dost marné. Je. Musí mít blízko vždycky. Tady taký rebrík, taký pofidérny, bych řekl. Tady to je také tež, no však povíd. To je bicykl tady. O té horečka. Jasné, jdeme. Ale neponáhľa. Tady mop. Takže, ľudia, Je tu všeličeho. budeme se hýbat postupně hore. Jsme v takém, jakoby Tady náš kolega, maštali. tady stráží vstup. Nebo je dost možné, že nás někdo může prepadnout. Ideme hore. Možno sa dobáček. Uvidíme. Ježiš, ja tu budu pípať, moc nedávajte, abych neměl moc roboty. Tak videa na Hero Hero. Rare find. Že by to střídní Hero Hero, jak to bylo. Zbytek videa na Hero Hero. Našli sme toto domácu Rare pálinku. find. To ešte Adolf opil. A je to tady. Necháme to. Ja fakt to svetlo Tady sú okovy toto. Na konia ešte. Môžeme tu vidieť také tu chujoviny. To sú pro konia. Scary, vianec, umrtvý. Postel, že postel, more, kostelný vien. To je jedno. Kúpa, pípa. Ale niekto svíte. Parazity. To ja nemôžu len tak preskočiť, chlapci moji. To ja musím tak prekročiť. Takže druhú časť toho baráku. Našli sme starý sklep. Je to tam také nepekné. Rozpadnuté. No tak. Taký starý sklep rozpadá sa. Průzkumníku namáš. Ja máš kameru na kopytá. Viete? Takže tady sú také dvere. Okay. No, ono sa to vyplo. Dobre. Je tady teda pár vecí. Tady to vypadá teda strašidelnější. Je tady nějaké staré věci. Tak je to prostě úplný hnus.
Máme tady. Jde za mnou další. Ale ináč to vypadá strašidelnější v realitě než na té kamery. A doufám, že ocenujete, že tady riskujeme kvůli vám. Chápeš to prostě? A kebyže chcete, tak dávajte lajky, bude part 2. Jak prozkumujeme další budovy. Dneska mám pro vás nachystané 2, ale keď budete chcet víc, lajkujte, my vám natočíme víc opuštěných baráků. No. Jdeme do další budovy. Je to už 3. Tu je taký rozpadlý kurník národe. Počkej, kluč. Tady se můžeme jít kouknout do něutra. Ty kakos, tady jsou paučiny jako. Sice tu nic není. Je tu nějaké staré nádobí, rozpadá se to, tu sama paučina. Ideme ven. Tady se to celé rozpadá, tyka. Stará rozpadnutý tady poklad. Ticho, hoď skoro mi. No, chvíli jsem se tady prechádzal sám. A já jsem našel hrob. Regulérny hrob. Prostě na tento pozemku. Je to tady creepy jak svinia. Hnus. Úplně uprostřed ničeho. Tady je prostě čisto iba lesík. A nic. A hrob. Já se začínám bát. Pomoc. Tady je hrob. Není tam vidět, nemám kamerku. Jdem za nima. Ani chalani, utekajte.